postupující ženy do finále a bezvýznamný Dana Sebastian, Patrona Janíčka, na roce 2017 se nám nakupovala Žudá, Jarka Borzíka, Silke, Katořina Borganová, Marika Sorová, Eličko, Věta Vědružová, Patrona Cudinová, Věta Kyselová, Věta Vojpalová, Věta Vytisková, Katořina Kýková, Věta Celoková, Katořina Vanková, Časoznámí, Věta Šivice, Kutkovec, Věta Šivice, Věta Šivice, Thank you.
Rangers 4-28, vítěz poslední, respektive